Nazdar. Ahoj. Čím se to zase cpeš, zlatíčko? Já držím dietu a ty mě takhle provokuješ. Kam jdem? Na brusliště. Jsi na kluziště? Tak jo, tak jdem. Já se to vznam prostě. Tak pardon. To nevadí. Já ti to odpouštím. Nazdar. Nazdar. Tak po druhé, Adelko, viď? A vás zdravíme na našem YouTubeovém kanále Táta a Adelka. Přesně tak. Vy jste nám psali hodně, že tady máme natočit klidně i nějaký takovýhle krátký video prostě, jak někam jdeme, abyste věděli prostě, co tak jako rádi děláme ve volném čase. Uh-huh. Tak my jsme se rozhodli, že dneska zajdeme na bruslák tady v Bohnicích. Ale zítra tak někam půjdeme a to neříkáme. No to právě řekneme, Adelko. Jdeme zítra na hokej. Přesně tak, jdeme zítra na hokej a jedeme na hokej do Plzně. To znamená, že jestli jste z Plzně, tak počítejte s tím, že se tam zítra budeme motat. Určitě se půjdeme podívat ještě před zápasem hokejovým na náměstí, určitě se půjdeme podívat třeba tam, kam byste nám třeba navrhli vy. A to je úkol pro vás, pokud jste plzeňský, tak nám určitě můžete napsat nějaký tip, prostě kam bychom měli zajít, co bychom měli vidět. Jo, a jenom teda opravdu, jestli jste z Plzně, pište zítra, to znamená v neděli 5. koukám na datum teďkom, jsme v Plzni. Plzeň versus Vítkovice, jdeme na hokej! Jo! A teď jdeme prostě. Tak a dolko. Ano. Musíme prozradit, by to někoho zajímalo. Tady je základní škola Glovackého. A tady před náma je areál, školní hřiště a na něm je co, Adelko? Přesně. Jinak Adelko, prosím tě, kdyby náhodou to někoho zajímalo, tak sebou určitě rukavice, pokud máte, tak helmu a brusle vám tady půjčej, když nemáte. Tak co? Asi jo, viď? Tady hraju za písničku, viď? Hrozný. Tak když to zkusím bez verliby, jo? Tak čau. Trošku se předkloň dopředu, Adelko. Adelko. No? Koda, padáš. Často. Ne, to není pravda. Jinak prosím tě, na Instagram jsme dávali ukázku toho, jak by se mělo správně bruslit. Zvládneš to bez verliby teďkom? Udělej dva kroky sem. Dva kroky tam. Nedrž se. Tak. A jak jsem to říkal, jestli si to pamatuješ? Pokrčit kolínka, zadeček dozadu a bruslíme. Já myslím, že jí to docela jde. Občas padne, padá na zadek teda, což je špatně. Vždycky byste měli padat dopředu. Jo, hele, cvák. A proč? Protože se naklonila dozadu. Nenaklánit se dozadu. A pozor na ruce, no, potom. No, hele. A je to tady. Zápěstí. Cvák. No jo. Už jde s brekem. Co pak? Bolí tě hodně ta ručička? Kde tě bolí zápěstí? Tak jdem? Budeme muset jít za chvilku, máš úplně promočený rukavice. A víš proč, Adelko? Já jsem ti to říkal asi 60krát. A děláš to pořád. Všimni si, vždycky spadneš. Já ti to pak ukážu na videu. Takový videorozbor, jak hokejisti. Vždycky spadneš, když se nakloníš dozadu. Nesmíš se prostě naklánět dozadu. Tedy když spadneš dopředu, tak to nevadí. A hlavně dopředu spadneš tak jednou z 20 náklonů dopředu. Dozadu spadneš pokaždý, když se nakloníš dozadu, tak padáš hned. Adelko. A základ bruslení je umět padat. Umět padat. Opravdu, jestli je nějaký hokejista, tak ti to potvrdí. Tak změna směru, tak brusli, jo? Nepadej dozadu, nenakláněj se dozadu.
a povolený brusle hodně. Slzy příště menší. Vidíte? Naklání se dopředu, nepadá. Hned jak se zakloní, tak jde na zem. A kapitán Demo, jo, nám tady hraje. Šikulka, bez pádu. A proč? Protože se nakláníš dopředu, přesně tak. No, nesmíš. Prostě ruce, ručičky dopředu. No, to nesmíš právě. To je hned, jak zakloníš ty záda dozadu, tak automaticky jdeš dozadu, už jenom kvůli tomu, že ukáž brusličky. Tohle nejsou bohužel holčičí brusle, to jsou jakoby klasický dětský a ty mají vzadu, vidíš, žlábek. Teda žlábek je tohle. Skosení prostě asi. A co to znamená? No to znamená, že třeba ženský brusle, jestli pojede nějaká paní fakt na dámských bruslích, třeba tamhle paní má brusle, dámský, protože ženský brusle je jinak. Ženský brusle je zoubkama, jo, tamhle paní, já ji takhle zaberu brusle, ona má prostě, jo, dámský brusle jsou prostě vzadu rovný a tím pádem nepadají dozadu. A hraje nám tady trendsetter od kapitána Dema. Tak brusli, zlatíčko. Ať máme copyright. Jeden pád a hnedka nahoru, super. Já tě mám taky rád, ano. Víš, co to je za písničku? Kapitán Demo. No. Zlatíčka. Máme rádi, viď, kapitána Demo. Jo. Já mám rád to Já vás mám rád, i když mě už trošku začínáte štvát. Máme se objímat, pojďme se objímat, pojď. No jo. Padáš, zase padáš. Víš, proto máš rukavice, mimo chodem, jo? A já dostanem. Přehodl moje ruku. Musíš dávat pozor, Adelko, hlavně by ti tam nestoupil dospělej chlap na to. Je to lepší, vědět, když je to zhrábnutý. Jo, hodně lepší. Jo? Tak šup. No, utáhnu se ti to pěkně, ty brusle. To tam nech, to je, no, tak teď už to tam nenechala. Aby ti tam nelítal ten pásek. Takhle? No, potřeba dole... Co děláš? Nic. Proč padáš? Nevím. Máš to utažený? Jo. No tak brusli, co tady stojíš? Na brusliště seš o to, aby si bruslila. Tak šup. Na zadek zase. Nakláníš se dozadu. Chceš čajík napít? Čajík moc horký. Už nebude horký. Pomalu. Dobrej, viď? Tak pojď. Já tady byl i nějaký soutěž. Jo. Bude asi odpoledne zase. Hele, Adelko, mimochodem už to super tady, to se mi hrozně líbí. Ano. Že si dávají záležet na tom, aby tady všechny děti měly helmu a rukavice, viď? Víš, proč máš rukavice? Protože. Ne, schválně. Víš proč?
No protože kdyby náhodou ti třeba někdo šláp na ručičku bruslema, tak se může stát, že by ti to trošku pomohlo. Takže by mi to vzal jako ten klapeček, viď? Jo. No. A ochrání ti to trošku kůži. Samozřejmě, když by ti dupnul nějaký dospělák na ručičku, tak si myslím, že by si z té ručičky asi nic neměla. Takže by ti ručkavičky nepomohly. A víš, proč máš helmu? Protože kdyby jsem spala na helmu, tak se mi nic nestane. Tak se ti nestane nic velkýho. Přesně. A co jsi chtěla říct, Zadolko? A tatínku můžeme tu být až do poledne? No do těch 12 hodin, no, asi. Tak jo. Tak co, zlatíčko? Už umíš bruslit jako jágr konečně? Jo. Jo? Jo. A líp nebo trošku hůř? Líp. Tak zlatíčko. Ano. Jak se ti líbilo? Bruslení. Dobrý. Jo? Tak zajdeme na oběd do Krakova do obchoďáku. Jo. A já myslím, že na oplátku mohla se mnou teda zeznáte hopy, ne? Jo. Budeme koukat, jak brusli ostatní. Komu bude paní? Vítkovice Plzeň. No to je jasný, že Vítkovice. No už tam dám, jo? Tak se mějte hezky a u dalšího videa čau. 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 A ty jeď. Rychle.